Ahoj, já jsem Styk a vítám vás u dalšího videa. Dneska bych s vámi chtěl probrat takovou jednu věc, která se mi včera stala. Náhodou se mi staly přesně dva ukázkové případy. První dobrý a druhý špatný. Jen bych chtěl upozornit, že tohle video není zacílený na všechny, ale pouze na některé jedince. Ale abych se k tomu dostal. Včera jsme s přítelkyní šli do nějakého obchodu koupit si nějaké věci. Když jsme se procházeli po třídě míru, tak tam byly nějaký dvě holčiny, které šly ze školy a začaly se tak jako koukat a smát se, tak mě asi bylo jasný, že mě znají z internetu. Prošli kolem nás a jedna se otočila, běžela za mnou a pozdravila, poprosila, jestli bych se s ní mohl vyfotit. Prostě klasicky. Ahoj Stejku, mohl by ses prosím tě se mnou vyfotit? I když tam bylo plno lidí, nebyl to pro mě žádný problém. Prostě jsme se vyfotili a ona odešla. Takhle by to na veřejnosti přesně mělo vypadat, když potkáte nějakou osobu, kterou máte rádi, nebo kterou rádi sledujete, ať už jde o youtubery, herce, zpěváky, kohokoliv. Asi 5 minut na to se mi stal druhý případ, který byl ten, o kterém bych s váma dneska chtěl mluvit. Pokračovali jsme v cestě a vstoupili jsme do obchodního centra. Ujdeme pár desítek metrů a najednou za mnou slyším: Stejku! A za chvilku znova: Stejku! Já jsem šel dál a přítelkyně se mě zeptala: Kubo, proč jsi neotočil, když jsi s tam tou holkou vyfotil? To je přesně ten důvod, proč točím tohle video. YouTubeři nejsou zvířata. Nejsme v zoo, nejsme v kleci a nejsme váš majetek. Mně nevadí, když mě zastavíte na ulici a chcete fotku, nebo podpis, nebo třeba obejmout, to je všechno úplně v pohodě. Ale dělejte to jako lidi, s respektem, jako lidi k lidem. Normálně pozdravte, poproste, řekněte, co potřebujete a je to hotový. Dám příklad. Potkáte někoho na ulici, nevíte, co máte říct, tak prostě řekněte ahoj. Ahoj Stejku, nevadilo by ti, kdybys mi dal podpis? Ahoj Stejku, dáš mi prosím tě podpis? Ahoj Stejku, mohla bych se s tebou prosím tě vyfotit? Ahoj Stejku, můžu se s tebou prosím vyfotit? Není problém. Zastavím se, pokud nějak extra nespěchám, klidně se vyfotím, nebo dám podpis, to je jedno. Ale aby přes celý obchodní centrum na mě někdo řval Stejku! Ne, to fakt ne. I vám by určitě vadilo, kdyby na vás přes 200 lidí někdo řval přes dívko nebo jménem. To je ten důvod, proč jsem se neotočil, to je ten důvod, proč jsem to řekl svý přítelkyni. Neříkám všichni, ale někteří si prostě musí uvědomit, že youtubeři nejsou váš majetek a není jim příjemný chování některých jedinců. A tohle platí i na YouTube akcí. S blížícím se youtuberingem, kde bude 10 000 lidí, se tak toho i trochu obávám. Někteří se bohužel neumí chovat. Takže to je taková rada pro vás. Když za někým jdete, tak ho prostě pozdravte. Nevím, jak to mají ostatní youtubeři, ale mě nemusíte vykat. Můžete mi říkat normálně ahoj. Já si nepřijdu jak nějaký starý dědek, kterýmu byste museli říkat dobrý den. A normálně ahoj a poproste, požádejte toho dotyčného člověka o to, co potřebujete. Pokud to uděláte slušně, tak nevidím jediný důvod, proč by se to nemělo stát. Ale pokud prostě na někoho řvete, nezdravíte, nepoděkujete, nepoprosíte, tak se pak nemůžete divit, že ten youtuber nebo ta dotyčná osoba, se kterou jste chtěli třeba fotku nebo podpis, vám to nesplní. Chovejte se hezky k nám a my se k vám taky budeme chovat hezky a budeme vám vstřícní. Já doufám, že jsem to tady trošku osvětlil vám, kteří jste třeba nevěděli, jak se máte přesně chovat. Nemusíte být nervózní. Pozdravit, poprosit a poděkovat, je to hotový. Stačí se řídit těma třema slovama a se svým oblíbeným člověkem budete mít fotku, podpis nebo třeba obejmutí. To by bylo asi všechno k tomuhle videu. Byl bych rád, kdybyste to třeba sdíleli na sociálních sítích mezi svými kamarády, který s váma třeba někam jedou nebo už někoho chtěli potkat, případně potkali, aby věděli, jak se mají chovat a jak se chovat nemají. Nám youtuberům opravdu vadí, když se někdo chová takhle hrubě. Nejsme zvířata v kleci, nejsme zvířata v zoo. Tak to by bylo všechno, pokud se vám tohle video líbilo, určitě můžete dát like nebo třeba odběr mému hlavnímu kanálu. Pokud by vás zajímalo, odkud je tahle čepice nebo třeba tohle tričko, tak v popisku je odkaz. Mějte se krásně, já doufám, že jsem vám to osvětlil a ahoj.